Takže ahoj ahoj, tady je CrackHero.cz u posledního dílu. Nádherného posledního dílu. Ano, super hostile mapy. První série, kterou jsem kdy dohrál. Tady jsou melouny, ty tady nechám, ať se to tady všechno rozroste. Zvířátka pustím. Víte, jaký jsem hodnej. Tak co bude? Mám se, že byste mohli jít ven? No vidíte to. Tak. Loučím se s touto Kubovou první super hostile mapou. Kdo ví, třeba to je jeho první a poslední. Pořád nemám skin, protože to natáčím hnedka potom. Takže pořád ještě nemám opravdu CD romku, DVD romku. Já ani nevím, co to vlastně je. Já se v té technice moc nevyznám. Ale tento díl je zasvěcen hlavně tomu, aby jsme dali světle modrou vlnu do Victory Monumentu. Pěkně se to tady srovnal, dalo mě to práci, myslel jsem nad tím nejméně 3 hodiny. To samozřejmě kecám, ale proč ne, proč to nenatahovat? A máme hotovo! Vyhrál jsem mapu, mám všechny vlny. Poctivě se sbíraný. No, občas jsem sice prolez mimo mapu, ale komu to vadí? Tak, co já bych mohl teďka dělat? Poslední, co udělám, je, že si zničím všechny věci, které mám. Fuj, teď jsem se lekl krávy. Úplně všechny. Což znamená, že si vylezu tamhle nahoru a půjdu ještě dál. Tady si vezmu lávu. Hodím ji sem. Rozbiju truhlu. Vezmu si zase lávu. To byl takový nudný konec, jo, takže jediný, co udělám, je teda, že rozbiju ty věci, protože jsem vlastně celou hru, celou mapu jsem dohrál, za což jsem teda rád. Jestli chcete, abych hrál nějakou dobrou sérii, tak mě klidně napište jméno. Napište mě klidně, kdybyste si vy dělali svoji mapu, tak mě ji taky napište, mě to nevadí, já klidně se zahraju vaši mapu. Třeba když budu mít potom někdy, nevím, třeba za 10 000 let, třeba budu mít 50 odběratelů. Což bych byl rád, protože já chci měst úplně by 50 odběratelů stačilo, já nejsem náročný. Tak třeba se ta vaše mapa jednou bude strašně hrát. Když bude dobrá. Teda to je věcí, co? Nad tím to by záviděl všichni. A jak to tam naházet? Už jsem na to přišel. Fakt, tento konec je ve znamení vítězství a zničení všech mých hnusných předmětů. Tada! Victory Monument je hotov. A já se s váma loučím. Ahoj. Kecám, ještě ne. Respawn. Za prvý se mě nezničil všechny věci, což je základ. Takže hodinu. No, ale tak tanc to bude teda konec. Tak fakt jako nebojte se mě napsat nějakou mapu. Klidně můžete i vytvořit. Já si klidně počkám, jenom mě napište do komentářů, že pro mě třeba mapu tvoříte. Mně by to vůbec nevadilo, protože pokud vím, tak pro mě i jeden fanoušek už jednu tvoří, ale nevím, jak se hejbe, zdá se, že se zasekla na mrtvém bodě. Poslední, co mě psal, je, že ten jeho první pokus dopadl katastrofálně a že ji teďka dělá znova. Já pro vás mám taky překvapení, což je taky jedna mapa. Nevím, jestli je super hostel, protože to fakt teda netuším. Nebude nic extra, možná, že se nebude rovnat ani týhle, ale tak co, že jo, někdy se nudím. Tak pojď si to nezahrát.
pořád ten hnusný skin. Vares skin. A jak tak koukám, tak opravdu dali nový design štěrku. V tuto chvíli bych se s váma asi nerozloučil, tento díl je trochu dlouhý a nudný, já si tady kecám sám se sebou, což je normální let's playeru, ale tak proč ne? A už jako se jdu zabít naposled. Takže já jsem zrovna umřel, což asi všichni viděli, pokud ne, tak si otevřete oči, nebo klikněte na to. A co bych ještě řekl? Fakt se nebojte napsat, jestli někdo je zběhlý v technice, fakt mě napište na tu CD-romku, protože už totálně nevím. Total nevím. A to by bylo všechno. Cry Hero se loučí s dokončenou sérií. Já to tady protahuju. Ahoj.